Takže vážení a milí spoluobčané, tak takhle se pracuje na Šumavě. Takhle se zdí. Pane vedoucí, jak vám to jde? Úplně nejlíp. Úplně nejlíp. Je krásný, ne? Aha. Krásný počasí, holky tu běhají v bikinách. Pane mistr, co ta Malta? Nezmrzne to? Tak rychle míchám, že je teplá. Tak rychle. Láníku, co ta pěna, nezatuhla ti? V pohodě. V pohodě všechno, v klidu, v klidu. To hit to za chvilku boukne. Je tak natlakovaná z toho vedra, vole. Nahřejte jí, kluci. Šumavské počasí. Pravá šumavská zabíjačka. Tak takhle se tady žije krásně.